pokud jde o dotace, tak platí klasické, že dotace jsou dobrý sluha, ale zlý pán. Určitě máme využít dotace k zasíťování domácností nebo socioekonomických jednotek, tedy knihoven, zdravotních středisek, škol, které jsou nepřipojeny k vysokorychlostním sítím a není reálné, aby byly připojeny komerčně. To znamená, jde o odlehlá místa, jde o nějakým způsobem komplikované lokality. Tam, kde nefunguje trh, tak bude výhodné dotace využít. Druhá příležitost, kde by dotace se mohly využít, jsou vouchery na rychlé připojení. Nemyslím to, že bychom měli rozdávat vouchery, kterými by si obyvatelstvo platilo jakékoliv internetové připojení, ale jako určitou ochutnávku vysokorychlostního připojení na omezenou dobu, aby si vyzkoušeli zážitek z rychlého internetu a potom už musí pokračovat v tom placení sami. Čili k podnícení zájmu o to připojení mohou ty vouchery být užitečné.